Tak opět zdravím. A jak jsem říkal před chvíličkou, že jsem našel další rostlinku, kterou bych vám chtěl ukázat, už jsem u ní. Bylo to opravdu od sebe, byly od sebe jenom malinkatý kousíček. A je to sice bažanka. Bažanka vytrvalá. Je to, dalo by se říct takový, nechci říct lesní plevel, protože slovo plevel mě z pusy nejde, jo. To spíš jenom pro nějaký takový ty lidi, co bydlí v paneláku, a jakmile jim na trávničku vyroste něco jiného, než by mělo být, jo, tak honem mluví o plevelu. Takže to ne, u mě to neuslyšíte, jako by v souvislosti s tím, že něco je plevel. Ale tahle ta bažanka je fakt hodně rozšířená, ale pouze tam, kde je čistý prostředí. To znamená nějakým zastaveným lesíku nebo někde, kde prostě je znečištění, nenajdete ji. Nenajdete, to vám říkám na rovinu. Ale pokud byste někde našli, tak věřte, že je to prostě zdravý les, co se týká teda kvality zeminy a ovzduší. Jo, ta by nevyrostla nikde ve špíně. Začíná to foukat větříček a tady se koukám. Tady by možná už dokonce bylo vidět, že začíná kvést. Spíš jsou to jenom poupátka, nevím teda, jestli to tam bude vidět na kameře. Jo. Tadyhle to by měly být, no to, ono to ještě nekvete, teprve to má poupátka, no. To jsou jakoby, to budou samčí květy, jo. Samčí a samičky, samičí jsou takový u těch stonků, to tam ještě pořádně ani není vidět, ani na té kameře by to stejně jsme asi nenašli. Jo, takže tohle to je bažanka. A jinak je to rostlinka, která je mírně jedovatá, takže určitě upozornit děcka, kdybyste někde byli. Pojďte, jak se jí krásně daří, i tadyhle vyrůstá úplně ze kmeny, jo, takový zetlelej kmen. To mám vždycky hrozně moc rád, když vidím, že kus dřeva zůstalo v lese na jednom místě a že ho nikdo neuklidil. A ono z něho krásně, je tak poskytuje výživu dalším rostlinkám. Jo. Tadyhle už dokonce i vyrůstají semínka nějakého stromu. Jo. Nedokážu takhle zjistit, co to je. Jo. Takže prostě poslouží jako výživa, to dřevo časem zmizí. Jo. Ukazovali jsme si prvosenky, tady taky vidím další. Jo. Takže vidíte, že tady ten les je fakt jako skvělej. No. Jo. Takže zase voda, jo, vlhký prostředí a to všechno prostě tady bažance svědčí. Takže bylo by to asi všechno, co se týká této rostlinky. Takže znova jenom na takový shrnutí, najdete rostlinku, najdete bažanku, víte, že jste v zdravém prostředí, hluboko dýchejte, ať se vám otevře ten hrudní košíček, jak to bylo v tom filmu, jo, takže to je takový indikátor zdraví. Tak, zase loučím se a jsem zvědav, jakou rostlinku tady ještě uvidím, co by se nechala natočit. Snad jo, pokud ne, zase potom se objeví video nějaký jiný.